na palubu dálky volají, severní vítr nás žene dál. Tak tajíku. Tak po nějakých 14 hodinách, zhruba v 9 večer, přistáváme v trolejbusku ve Švédsku. Tady je náš kormidelní Kája, plavčí Peťa. No a dáme se na dalších minimálně 14 hodin cesty nahoru. Zhruba 1700 km do Klevsetu u Halzy. Během cesty dáme pár fotiček, nic moc videa a zbytek necháme za zítra, až vyjedeme poprvé na loď. Tak se mějte a zatím. Dáme. Dinečko, kdyby se otočil, by bylo vidět krásné zbarvení tohoto mladého plavce, jenž právě ukončil svoji plaveckou kariéru. To nejlepší. Maso, hloubka 40 metrů. Doktore, co vy na to? Léto na to. Podzim střídá, mám pocit, že odcházím pryč, někam tam, kde černá je díra. Někde tam chybí sluneční svět. Chtěl bych snít a jít dál. Moje touha se mě ptá. Chtěl bych vít zase plout. Slaný vody se nadechnou. 5 jiný, velitel Zdeněk Kára tahá neuvěřitelnýho piga na maso z hlubiny 47 metrů. Velitele, ještě něco bývá. Můj život už není co býval. Od těch dob, co jsem na severu byl, plechovej korál.
zemí skrývá, v něm život svůj jsem objevil. Chtěl bych snít a jít dál. Po dvou dnech je opět krásně. Prší, teplota 12 stupňů, chlapci se připravují k výjezdu. Čtvrtýho nehledejte, ten má zvýšený tlak v dolní části trupu. Další předně nevím kolikátý. První důstojník. No a ten křiká. Vídek. No jo, už je tady. Volak, ale krásný. Opět vstup od moře, jak vidíte, z desádek. Tak to asi vidějí, ne? To úplně nejsou. A máme tady jeden double výstup. Má se víc skoro bratů, vole, horáčka a doubka. Spontaní lásky, co nám schází.